Já jsem teď reálně vylezla ze sprchy a mám tady objem jak Jarda Jágr. Ale jedna věc, na kterou furt přemýšlím, je ta, že co když všichni barvy vidíme prostě jinak. Chápeš, že prostě před dva lidi se dá tahleta barva a oni prostě řeknou, jakože to je oranžová. Jo, prostě jakože toto je oranžová. A co když já ji v těch očích vidím oranžově, ale ten druhý člověk ji vidí třeba zeleně, ale protože mu teďka někdo řekl, že to je oranžová, tak ji jakože říká oranžová, ale třeba ji vidí jinak. Jo, že třeba někdo řekne, a tohle je fialová, a ty ji vidíš třeba, vole, modře. Jakože chápete, co se snažím říct? Co když prostě všichni barvy vidíme jinak? Hej, koukejte se, jaké budu mít perníčky. Srdíčkové. Wow, this is gonna be so cute. See you later, až budou hotové. Ona je prostě queen. Queen všech queens. Nejdokonalejší kočka na světě. Hej, sorry, ale ona je naprosto dokonalá. Prostě to je ta nejhezčí kočka na světě. Já ji absolutně totálně worshipuju. Ona je prostě úplně nadřazená všem. Dívejte se na ně. Hej, já vám úplně nutně potřebuji koupit svíčku, kterou jsem si dneska koupila. Koupila jsem si takhle polštář nový. Já tady chci mít takhle jakože různé polštáře různých tvarů, ale v takových neutrálních barvách. Takže jsem si koupila tenhle. A potom jsem si ještě koupila, hej, svíčku. Která úplně dokonale voní. Jakože, vypadá takhle, je úplně mega velká, stála, hej, 120 korun. Nechápu. Nechápu, že ten polštářek byl, vole, těžší než, teda, dražší než tohle. Ale voní to úplně šíleně sladce. Úplně prostě jak nějaký, já už jsem takovouhle voní jednou doma měla, ale nevím, co to bylo. To voní jak nějaká vůně od Yankee Candle. Ale já nevím, které jsem měla dřív. Yankee Candle je mimochodem jenom levná předržená sračka. Ale tohle mi hrozně připomíná jednu vůni od nich. A voní to úplně dokonale. Dívejte se. A co je, Ari? Já jsem udělala těsto na perníčky. Proč, vole, mě filtr dělá ty nechutné? Počkat, ony jsou nechutné. Naposledy jsem se to barvila tak před, vole, měsícem. Hnus. Těsto na perničky už je pěkně tvrdé, jak je úplně vystydlé. Oh, já nemám váleček. Do prdele. Já mám zítra ráno dělat, vole, perničky a já nemám váleček. Hej, já určitě nejsem třeba jako jediná, která prostě přemýšlí nad blbostma, které prostě jsou nějak vědecky dokázané a vysvětlené a prostě chápete, jakože má to vysvětlení prostě. Ale vy prostě nechápete nějakou jako úplně tu, ten základ toho. Jakože úplně prostě to, že to vůbec může existovat. Jako internet třeba, prostě, vole, jak to funguje. Prostě jsou nějaký, vole, kábly někde v zemi. Nebo prostě někde. A pak máš internet jako ve vzduchu. Ale kdy se tam vzal prostě? Jo, jako... Jak se z káble udělá něco, co prostě má nějaký obraz a nějak se to mezi sebou šíří? Jako jo, já chápu, že to má logické vysvětlení, které dává smysl, když mi si to teďka zodpovím sama. Ale prostě jak to někoho napadlo? Jakože jak na to ten člověk přišel? To je úplně crazy, kámo. Já jsem dneska upekla těsto na perníčky. Nebo jakože ještě jsem ho neupekla. Zatím jsem jakož dala jenom ty ingredience dohromady. A já jsem mega zvědavá, jaké ty perničky budou. Protože jsem nedělala perničky reálně třeba tak... No, loni jsem je dělala. Ale ty dopadly špatně, byl to takový spíš jakože vtip. Ale reálně jsem nedělala perničky třeba kolik 3 roky. Nebo já fakt nevím, prostě hrozně dlouho. A dneska jsem je dělala a jsem hrozně na ně zvědavá. A úplně nejradši vyšla prostě do ledničky a se si užívala to těsto a zjistila, jestli je to dobrý nebo není. Ale to potom stejně poznám až po upečení. Takže zítra dám video, jak vypadají perníčky. Já jsem měla jeden TikTokový účet,
kde jsem tak nějak jako polo postovala bullshity a polo jsem se to vždycky jako snažila brát seriózně a prostě nějak se nikam nehlo. Tak jsem si založila úplně nový účet s tím, že ten jako budu prostě brát seriózně a bude to hezký a bude to aesthetic a bude to profesionální. Ale prostě já taková nejsem. Já nemůžu prostě předstírat, vole, v těch aesthetic videích, že každý můj den je aesthetic a nerozpadla mi kočka hovno po bytě. Like, that is just not me. Ale furt bych to jakože chtěla dělat. Jakože mít takový ten clean TikTok, prostě aha, cestování, nákupy, vole, skvělý život. Ale takový prostě není. Takže mohla bych se vrátit na ten původní. Ale já se rozhodla, že si udělám TikTok, kde budu prostě čistě postovat. Takže čus. Já jsem se rozhodla, že si udělám ještě jeden účet. Tenhle ten, kde prostě budu shitpostovat. Prostě random bullshity.